Vedl nás k tomu vývoj zpracovávaných zakázek a potřeba obnovy stávající kontinuální ingoustové tiskové linky. Již delší dobu dochází k nárůstu počtu zakázek, ale poklesu průměrného počtu stránek na jednu zakázku. Tato skladba je pro kontinuální ingoustovou technologii nevhodná. Mnohem vhodnější je technologie archová, která i při nižší produkční rychlosti dosahuje ve výsledku shodnou produktivitu a nižší technologickou spotřebu papíru. A ingoustová archová proto, abychom splnili požadavky na zvýšení kvality a zároveň zachovali i možnost shodného vzhledu u stávajících zakázek. Samozřejmě obsahuje i další komponenty, protože zakázky převáděné z kontinuální technologie byly produkovány na spad. Pro realizaci polygrafických zakázek typu pohlednice online byla doplněna i offline UV lakovačka a offline řezačka archu. I přesto, že šlo o první instalaci v České republice, tak vše proběhlo až velmi hladce a v souladu s připraveným detailním harmonogramem. Během jednoho měsíce jsme realizovali deinstalaci staré tiskárny, drobné stavební úpravy a instalaci nové tiskové linky Canon VarioPrint iX3200, včetně vyškolení obsluhy. Umožňuje nám realizaci maloobjemových zakázek produktivněji než na kontinuální technologii. Významným přínosem je jednoduchost obsluhy, kdy tiskárna nepotřebuje každodenní kalibraci, udržuje optimální interní teplotu a vlhkost a tak dále. V podstatě tiskárna všechno dělá sama a obsluha v uvozovkách jen doplňuje ingoust a papír. Obchodně očekáváme, že dojde k nárůstu nových druhů zakázek na tisk manuálů, brožur, pracovních sešitů a dalších merkantilí s jejich možnou personalizací. S tím je spojený i předpokládaný nárůst počtu klientů, převážně z oblasti školství, státní správy, školicích firem a dalších, požadujících vysokou kvalitu pro nižší až střední objemy zakázek. Velmi výrazný přínos vidíme v rozšíření portfolia služeb. Především možnost zvýšení kvality tisku na offsetovou úroveň i při transakčních datech. Dále možnost velmi kvalitního tisku na papíry různých druhů a kvality, včetně natíraných papírů a papíru s vysokou gramáží. Jako jednu z prvních zakázek jsme převedli výrobu pohlednice online a odezva od zákazníků byla velmi početná a kladná. Ano, zatím plní všechna naše očekávání. Předpokládám, že jsme ještě neobjevili všechny možnosti, hlavně z okruhu offsetových a polygrafických zakázek. Díky nové technologii, včetně následného zpracování, jsme schopni nabídnout našim zákazníkům výrobu v mnohem větší míře a kvalitě.